Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska bude video, kdy jste mi zadávali triky na Instagram pod fotku. Kdy jste mi zadávali triky, který mám já skočit a nechtěla mě nic zasahovala, jste mi dávali zabrat, protože tam byly fakt těžký triky a nějaký budu skákat na trampolíně, nějaký možná i na té trampolíně nedám, protože jste mi fakt dali jako těžký triky, dali jste mi zabrat. A první trik, který si vyberu, je tady samozřejmě kotrmelec tady. Takže jdem na kotrmelec. Takže lidi, jdu na kotolu. Nebo kotrmelec tam psali, ale. Já jsem si, že na rsičku je docela dobrý. Takže jdu na další trik, makako. Co tu máme dál? Beko z výšky. Jdem. No, beko z výšky. Pravdě, výšek se nebojím, ale když mám skákat nějaký trik, tak to už je horší. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other. Jsem trošku přezočil, ale beko z výšky je tady. Takže přicházíme na trampolínu a máme tady beko to beko 720 to front. To už je trošku těžší trik, takže proto na trampolínu, jo? Takže Na jedničku teda, jo? Jakoby, už jsem se rozehrával nějak, ale pak v pohodě, koukejte. Doufám, že to bylo ono a správně. Jdem na další trik. Takže vybírám dál a tady mě asi nikdo nemá úplně rád, protože double kódy na zemi, kámo. To by jsem si zničil svůj hrudní košíček. No ale jdem dál a máme tady touchdown rise do korka. Tady ten člověk mě taky asi nemám moc rád, protože touchdown rise neumím, ale tak jako snažil jsem se ho zkoušet, takže jdu na to. Takže můj touchdown rise nevypadá, ale pokusím se ho skočit, takže napište mi, nemůžete, to je jedno. Okay, toto nebylo tak pěkný, aby jsem to udělal ještě jednou. No, tady to bylo skoro, ale nebylo to ono, takže ještě jednou, jo, já jsem se jenom rozehříval, víte co. To bylo hnusný, já to jdu ještě jednou, jo. Já to asi nedám, prostě ta jump ride se pro mě zlo. Prostě nejsem tricker, jsem free runner. Rondát a co nejvíce fliků. Pokusím se to dát, ale jsem tady omezený prostorem, takže tady moc těch fliků neudělám, ale já se o to pokusím. Doufám, že překonám svůj rekord. Můj rekord byl 6. Takže prosím. I am crooked, you're clean cut. I'm wide out, your eyes are shut. Dobrý, já jsem, kolik jich bylo? Já nevím, asi 7. Jestli to, tak jsem překonal svůj rekord. If I'm knocked out, I'll go the distance, pound for pound. We're a perfect match, pulling punches, a toe-to-toe, we're always on the road.
jo. Takže člověk mě taky nemá rád, nikdo mě nemá rád. Když mám dělat nějaký triky. Takže lidi, jelikož jsem teď udělal hodně fliků, tak si potřebuji trošku odpočinout a tady mám hnedka sideflip, takže jdem na sideflip. Docela je čistý, že jo? Já si myslím. Takže jelikož jsme teď měli sideflip, tak tady máme taky něco s sideflipem a uděláme druhý díl. Takže dva sideflipy. Za sebou, jo? Dobrý. Za sebou, ne? Hnedka jako, jo? Dobrý. Takhle. Tady je můj krásný... No, no, odrážení prostě. Dobrý, doufám, že to bylo dobrý. Nemám to moc otrénovaný. Nedělám hodně triků za sebou. Začal jsem to dělat až teď, takže doufám, že se vám to líbilo. Díky. Chtěl jsem přejít na korka, ale... Tady máme dva, takže na ně přicházíme docela rychle, takže jdem na to, bojím se, protože k tomu má být ještě Beko 360, takže kork tu Beko 360, rozumíte mi. Tak jdem na to. Dáváte mi bídu, rozlom, jo. Docela rychlý na dva pokusy, to se mi líbí. To je hrozně horko. Teď přejdem na kombinaci a udělám ji na trampolíně, protože na zemi tom nedávám takhle z kombinace takový velký a bude to Webster, tu Rondát, Beko 360 a Cartful ještě. Takže to musím dělat na trampolíně. Dávat se mi bídu. Jdem. Čím jiným to zakončit, než backflipem, nebo spíš backflipama, a bude jich pět a potom hnedka frontflip, takže jdu na to. Mám to akorát, víte co, jeden backflip, jeden metr. A půjdu na 5 metrů. Tak, jsme na konci videa, doufám, že se vám video líbilo. Pravděpodobně musím udělat ještě druhý díl, protože těch triků je fakt hodně. Takže udělám určitě druhý díl, běžte se. A blížím se k 12 tisícům odběratelů, takže určitě sdílejte a odebírejte. Ale taky jakoby lajkujte, to je jasný. A to je konec videa, užijte prázdniny a zatím čau a nikdy se nevzdávejte.